páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji uctivě. Děkuji uctivě, dobrý večer. Teď jsem zachytil, že pořád se někde ozývá, ať si dáváme pozor na kybernetickou bezpečnost, nejen ty strategické podniky, ale i my, soukromníci. Ještě větší, než jsme si měli dávat doteďka, což už samo o sobě skoro nejde. Protože všechno se ověřuje přes mobily a třikrát a ještě jednou a potvrdí číslo a pošli kód a já nevím co všechno. Ale pak se člověk vždycky dočte o tom, jak nějaká paní vyplnila někde formulář v nějakým online bazaru a přišla o 250 000, protože tam uvedla všechny údaje a tak dále. No, je pravda, že se na to bude muset dávat čím dál větší pozor, protože tak budeme komunikovat čím dál víc. Ale co mě velmi zaujalo je, že jsem teď často čet o svazu obcí a měst. Jedna aféra byla, že teda pan poslanec Polčák jim připravil nějaký zákon, oni díky tomu dostali 300 milionů odškodnění za Vrbětice a on z toho chtěl provizi a teď se jí zřek. Se říkala, že poslanec připravuje zákon, tak to dělá za prachy jako. Tak ať to dá nějakým advokátům, oni to připraví, anebo je to tak jako podivná kauza, já ji radši moc nestudoval, protože já se šetřím od všech těchto zpráv, to si dneska člověk nemůže dovolit, ale pak mě fascinovalo, že tolik obcí a takový peníze měli u Sberbank. Já měl taky prachy u Sberbank. Týden. Já je měl u Volksbank a najednou mi přišlo, máš to dobrý, protože my jsme tě převzali, tvoje Sberbank. Já jsem říkal, Sberbank, zdrástvuj, a hned to šlo pryč. S Rusama se finanční kšefty nedělají. Ale co můžete vyčítat těm obcím a městům, dělal to celý Západ.